jsem Radko Žužník z běžeckého blogu Prostě běž. A dnes v sobotu v Olomouci jsme běželi parádní zimní túru, která byla spíše jarní túrou. A běželi i duchovní otec všech těch, celé té série závodů Tomáš, který byl známým vrcholovým sportovcem, ale dlouhá léta neběhal. A rozhodl se, že si zaběhne pražský půlmaraton a jeden z prvních tréninků absolvoval tady na olomouckém Winterrun. Pojďme se podívat, jak vypadal po doběhu. A je to, to je unikátní záležitost, protože Tomáš běží. A jak to vidíš? Tak na pálet, takže běžíme spolu čtyřku. Běžíme spolu čtyřku jako ta mladá. Tak Tomáš běží po 4 letech. Po 4 letech. Po 10. Takže na konci v cíli uvidíme, jak to celé dopadne. Čověče, zatím nic, uvidíme. Čekáme, dobře, čekáme spolu. Takže současně ředitel závodu Tomáš Pavel se poukal s tou výzvou bezpečně po 20 minut, skvělý výkon. Takže velká gratulace. Říká, že to výborný, ten překladu je to strašný. Závodu. Ten závod byl o tobě. Dneska. A jak dlouho jsi neběhal? Hele, já běhám průběžně furt, ale netrénuju tak kontinuálně, takže 10 let jsem neběžel závod. Já vám tady na tom blogu napíšu, jako to je úžasný vrcholový sportovec Tomáš. Bývalý. Před lety dal dohromady tuhle túru. Tuhle túru před 5 lety. A je úžasná, jako je to taková zimní, dneska je tady takový jaro v Olomouci, ale ještě se běží v Praze. V Praze příští týden na Ladronce, ještě není vyprodáno. Takže přijďte do Prahy, tvé 4, kterou zaběhl za kolik? Za 19 minut. No a před lety bys ji zaběhl? No tak za 15. Tak nám tady chybí asi, takže tady vidíte, že když netrénujete, tak je jedno, jestli jste dobří, špatní. Prostě netrénujete, ten čas nedáte. Je to o tréninku. Takže co bys radil těm, kteří začínají, mají začínat nárazově, že do toho skočí jako ty, anebo pozvolně pomalu? Pozvolně, pomalu, kontinuálně. Tak děkujem a ať to běhá. Ať to běhá.